Tak gratulace, jaký to byl zápas proti Pardubicím, jak cena je to výhra? Jako první jste vlastně porazili za 3 body. Je to pre nás mega cenné. Myslím si, že jsme dobrý zápas s nimi odohrali už v prvom kole. Nám to bohužel ušlo v té třetí třetině a dneska jsme do toho chceli dobré vstupy, co se nám podarilo. Prvou třetinu si myslím, že jsme mali výbornou. A z toho jsme už stěžili vlastně po zvyšok zápasu. Potom jsme, myslím, hráli výborně. Smerom dozadu obetavo, každý chcel to vítězstvo za 3 body, myslím si, že viac. Pardubiči samozřejmě pak tam měli tlak od druhé třetiny pochopitelně, ale přišlo mi to takový kontrolovaný od vás obranný výkon. Myslím si, že ano, nějaké šance si vytvorili. Samozřejmě tlak sa myslím, že časom stupňoval viac a viac, protože samozřejmě tiež chceli to víťazstvo stranu na svoju stranu. Ale ako hovoríte, myslím si, že sme dneska odviedli poctivý defenzívny výkon. 2/3, alebo dá sa povedať 60 minút, ale tie 2/3 počítam, odkedy sa to začalo stupňovať. A berieme 3 body. A jak sa Matěj chytal za týmem, ktorý takhle válí dopředu, protože vlastne střelecky je nejlepší v lize, tak jak se za takovýmhle manšaftem čape? Mně se to chytá výborně. Myslím si, že ten vzťah nějako, alebo na lade, myslím si, že to funguje. Mám dobrý pocit z toho, že se dostanem do zápasu, či už je to nějakými šancami, alebo nějakým superovým tlakom. Samozřejmě tím nechcem vůbec povedať, že zle bráníme, ale myslím si, že máme tu velmi dobře ladených ofenzívnych hráčov, kteří ukazují svoje kvality dopredu. A dávají góly a to nám pomáhá vyhrávat zápasy. A jste první teda, takže jak se ti to zamlouvá po 14. kole, první v tabulce? Čo viac povedať, myslím si, že můžeme být za to extrémně rádi, ale samozřejmě je to zodpovědnost do zvyšku sezóny nepolavit a pracovat takto dále. První se zdálo, že do vás chtěli trošku jako zajíždět, jak jste se dokázal koncentrovat. Tak v druhé třetině tam byl jeden incident, který si už velmi dobře nepamětám, ale myslím si, že to je součást hokeja. Vyhrávali jsme 3-0 v tom momentě a chceli se víc tlačit do brany a z toho potom vznikly chaotické situace, které nejsou jednoduché pro žádnou defenzivu, takže myslím si, že to bylo iba tým. První nula teda utekla zase, jestli to vůbec mrzí, když je to takhle velký vítězství. 3 body berem všetkými 10.